Vážení přátelé, dámy a pánové, diváci, tak jsem se dneska udělal procházku, uklidňující po tom šoku z tomhle týdne, tady u Boleveckého rybníku v Plzni. Už mám za sebou asi 5 kilometrů, takže jsem se rozhodl, že navštívím restauraci Ostende, která těsně přiléhá k tomu rybníku. Předpokládám, že to je výrazně sezónní záležitost. Nicméně hezký baráček, pěkná restauračka, takže uvidíme, jdeme dál. Jo, takže interiér je prostorný, rozlehlý. Tady mají takový sud od Zakapy, tady se asi paří Zakapa. Zakapa je 23letý rum, jeden z lepších na trhu, doporučuji vyzkoušet. Uděláme si možná test. Plznička klasika, zlatý výčep. Předpokládám, že o sezóně to tady teče. Příjemná servírka, příjemná obsluha. Jo, nikdo tady zrovna není, ale samozřejmě jsme tady mimo sezónu, takže to chápu. Tak, tady mají takový krb, plátno asi na sportovní přenosy. Je to tady útulný, pěkný, líbí se mi to, všude čistota, masivní stoly, žádný rozvrzený židle, jo, to je všechno ten základ tady máme. A teď si uděláme ten test, jak jsem vám slíbil. Takže, vážení přátelé, vážení diváci, to bych nebyl já, bych vám neudělal slíbený test, takže dneska tady máme 4 alkoholy. Začneme od toho nejlepšího, tohle je Zakapa, je to guatemalský rum, vyrobený nikoli z melasy, ale z panenského syrupu. 23 let zraje v dubovém sudu, od toho samozřejmě získá tuhle barvu, ve výrobě je čirý a je velmi aromatický, doporučuji pro ženy, má asi 8 chuťových úrovní, vanilka, kokos, květy růží, jo, oříšek. Takže dále je tady Legendario, je to 7letý rum, pochází z Kuby, 7 let zraje v dubových sudech opět. V České republice má poměrně slušnou distribuci, stará se o to ten distributor dobře, je trošku ostřejší, je spíš pro muže nebo pro ostré ženy, tak vyjádřím se potom k chuti. Tak, Jack Daniels. Prosím vás, Jack Daniels je nejprodávanější americká whisky. Vznikla v roce 1850 až 60, to si dohledejte na Wikipedii. Založil to pán, který se jmenoval Jack Daniels a začal uplatňovat novou technologii whisky. A sice přes kouřový sloup se destiluje. To znamená, má typickou kouřovou vůni a chuť, naprosto jedinečnou. Vyjádřím se k chuti za chvilku. Tak a Rum Republika. Prosím vás, tak to je taková parodie na rum, tedy z Božkova. Samozřejmě v rumech je velký vzestup prodeje, takže i v Božkově se snaží, takže to je samozřejmě stresti. Je to takový jako šunt, ale prostě lidi, kteří jsou třeba lacinějšího panáka, tak to jako připomíná ten rum taky, no. Tak to je takový tady nejhorší. Takže vy už všichni víte, jak se testuje alkohol. Takže ty alkoholy mají 40%. Pokud bych je testoval v tomhle stavu, tak mě ty chuťové buňky spálí alkohol a nebudu nic cítit. Jo? To, že kdo není člověk na světě, musel mít plechou hubu, aby mohl testovat alkohol, aniž by si ho rozředil na méně procent. Takže rozředím vodou alkohol na zhruba 20%, kde už tu chuť pocítím. A pojedeme od té Zakapy. Takže jdem na to. Takže Zakapa, jo, barvička pěkně od toho sudu, za těch 23 let prostě to chytne tu dřevitou samozřejmě barvu toho dřeva. Jo, jak jsem říkal, vynikající rum, aromatický, spektrální chuti, výborný. Doporučuji. Legendario, Kuba, 7 let v sudech. Jo, tady jsou ty sladké tóny. Jsou trošku potlačeny do takové pomerančové kůry. Nicméně může to být zajímavý i pro ženy, jo? Proč ne? Jo? Jo, tady je výrazný pomerančová kůra, hořko-sladké aroma. Jack Daniels. Jak jsem říkal, Tennessee whisky. Filtrovaná přes dřevěné uhlí, trojstupňově. Krásná, typická zakouřená chuť, to s tím se nedá nic nahradit, jo? To je naprostý skvost. Oni samozřejmě trendově dělají medové a podobné věci. To jsou trendy pro třeba mladší generaci, ale prostě tohle je typický Jack. No a teď ta Republika, takže Božkov, to je prostě jenom z tresti, tam to nemá to nevidělo sud ani z vlaku.
Jo, je tam prostě cítit ta trest, je to takový utrejch. Je to lacnější o polovinu, ale radši si prosím připlaťte, tohle se skoro nedá pít. Takže to máme ty alkoholy. Mezi tím mě přinesli na stůl už jídlo, tak se budu za chvilku vyjádřit k jídlu. Přistála mě tady meníčková polívka, je to zelňačka, takže podíváme se, jakou má chuť. Ta hustota je taková normální. Je v tom nějaká brambora, zelí samozřejmě kousky nějaké klobásy, nebo co to je. A to je celý. Je to vidět, že to je zahuštěný moukou, uvidíme jak moc. Tak. A prosím vás, dobrý kuchař. Typická zelňačka. Typická chuť. Ani slaný, ani kyselý. Jo, prostě správně. Na to, že to je meníčková polívka, je výborná. Jo, takže doporučuji, polívka super. Počkáme, až se druhý jídlo a budeme pokračovat. Tak, takže mám tady další jídlo, objednal jsem pro malýho, jsou to, no, pomožte mě, masové koule s rajskou a s těstovinami, jo? Takže masová koule, výborná, kde má chybu, je tam cítit chuť trošku, jakby vzdálený z kořice, je to jako zajímavě dochucený, ale ne sladký. Tak, rajská, ochutnáme. Výborná, sladkokyselák má být. Těstoviny nejsou rozvařený, jsou al dente. Výborně, bravo, to jenom mě chutná. Tak, a teďka naklivím dítě, pak se přihlásím. Vážení přátelé, teď tady přistáli vepřový játra. Pěkně, restovaný, tak vyzkoušíme. No. Tak mám více toho sojsu. Je to málo nesilný. Tohle je spíš takový standardík. Trošku bych to proročil nějakým špekem, že to je suchý, jako to velmi suchý. Takže tady už to nemůžu tolik přechválit, tohle je průměr. Tak, tatarka. Vážím, to je tatarka. Bohužel kupovaná. Zase není problém to vyrobit, to je taky špatně. To je prostě helmant nebo něco. Brambory studený. Ano, úplně studený. Rozvařený. Tohle jídlo je tak 3 minus, jo? To je špatně. Tak a ještě přechutnáme. Máme tady hermelín smažený, na tom se nedá nic, doufám, zkazit. Tak, takže já si to nakrájím a přihlásím sem. Krájat, bych mohl do hluku natáčet. Takže hermelínek, pěkně, roztečený. No. Jak jsem říkal, a tom není co zkazit, takže dobrý. Tohle je v pohodě. Tatarka zasta, helmant a na tom nějaký brusinkový kompot, budíš, a teď ta kaše. Já už jsem minule říkal, že na kaši jsem chulostivý. No. Kaše nedochucená, spíš to ani kaše není, je to taková jakože nějaký brambor do nějaké formy. Rozvařený, nedosolený, nedochucený, máslo tam chybí. Jo, takže taky špatně, jo. Tohle jídlo tak za 2 minuty 3. Jo, takže, jak jsem byl překvapený, těch těstovin na polívky, tady bohužel se to otočilo někam jinam, takže já to tady jdu nějak zkusím dochutit, požádám nějaký máslo, nebo s tím poliju, nebo nevím, smetanu. A přihlásím se 100 let. Tak, vážení přátelé, moje oblíbená část toalety, tady jsou dámy, páni. Tak, tohle je prosím naprostý standard, jo, kachlíky, základ, mušle, základ, všechno, základ. Pavučiny žádný, jo, základní umyvadla, základní podlaha. Takže tady, ale to stačí prostě. Dveře,
z překližky do 3000, klika, pohádku, železný zárubně, nic moc, jo, ale podívejte, jo, tady ta je pavučina, no dobře, tak zase takový nebudu hnidopich, ukážeme, jestli tady uklízí, tak, ježišmarja. Já už nevím, jako najdu restauraci, kde opravdu nebude tenhle humus, jo. To je skoro už všude, jo. Prostě to jednou denně, dvakrát denně přetřu, ne. To prostě není takový problém, jo. Teď jsem si zasral do ruce, jo, to je prostě. Jo, tady na mě vypadl hlacinej, jo. Taky na houby, prkínko, no, zase se to není jako stopéro. Tohle je špatně, kde minus, zamykatelný záchod je, takže tak.